Ahoj, zdraví Zazi. Představ si následující situaci. Ruku máš na faderu a jakmile úroveň zvuku překročí určitou hranici, začneš pohybovat faderem směrem dolů. Jakmile hodnota zvuku úroveň opět poklesne, vrátíš fader zpátky na původní polohu. A tím si provedl kompresi zvukového signálu. Vítej u dalšího videa. Dnes se podíváš do světa dynamických procesorů, do světa expanderů, gateů, kompresorů, limiterů, multiband kompresorů, de-esserů, levelerů, upward kompresorů, transient shaperů a možná i dalších procesorů, které dokáží upravovat dynamiku signálu v mikro nebo makroměřítku. Dnešní video bude o dvou základních dynamických procesorech, expanderu, ale především o kompresoru. V kostce. Kompresor snižuje intenzitu signálu, když překročí danou mez. Expander snižuje intenzitu signálu, když meze nedosáhne. Tím se pracuje s dynamickým rozsahem zvuku. Tedy kompresor dynamický rozsah signálu snižuje, expander dynamický rozsah signálu zvyšuje. O dynamice už jsem se rozhovořil ve videu o normalizaci zvuku. Pojďme pro pochopení dynamických procesorů dát tomuto tématu širší kontext. Sluch představuje komplexní systém zpracování kmitavého pohybu částic, který vykazuje určitou frekvenci, o ní jsem hovořil ve videu o ekvalizéru, a určitou amplitudu. Ta se projevuje jako tlak, který náš sluch zpracuje. Nejnižší tlak je ten, který takřka slyšíme. A při nejvyšším raději utíkáme do bezpečí. Rozsah těchto tlaků je natolik široký, že namísto běžných paskalů se z praktických důvodů začala používat jednotka decibel. Vzhledem k tomu, že se jedná o zlogaritmovaný poměr dvou tlaků, našla tato jednotka uplatnění i u jiných veličin, než je tlak. My v této chvíli hovoříme o hladině akustického tlaku, jehož prahová hodnota je 0 decibelů. Pro noční klid je stanovena hodnota 30 až 40 decibelů. Hlučná ulice představuje hladinu 78 až 85 decibelů. A hodnota bolesti je udávána při hladině 140 decibelů, již dosahuje tryskové letadlo. A teď si představ, že jsi v autě a chceš si vychutat nahrávku klasické hudby. Aby si slyšel jemné nuance tichých pasáží, musíš dát volume doprava. Tak se intenzitou dostaneš na rušivý hluk. Jak ale skladba graduje, začne ti být hlasitost tak nepříjemná, že dáš volume zase doleva. Na druhé straně, když by hrál například třeba kytarista na hlučné ulici, mozek si dokáže přizpůsobit věm tak, aby požadovanému zvuku rozuměl. Při zpracování nahrávky však tyto podvědomé mechanismy musíš suplovat. A tak přichází ke slovu komprese dynamiky. Jejím vhodným použitím můžeš například dát vyniknout mluvenému slovu nad hudební podkres, ovlivnit čitelnost perkusních zvuků, snížit celkovou dynamiku nahrávky tak, aby se dala poslouchat nejen v tichu, ale třeba v běžném prostředí z televize, rádia a multimédií. Pojďme se konečně podívat na jednotlivé ovládací prvky dynamických procesorů. Threshold. Prahová úroveň, nad kterou v případě kompresoru nebo pod kterou v případě expanderu začíná procesor snižovat úroveň signálu. A tak. Představuje čas, za který dojde ke snížení úrovně signálu. V případě kompresoru závisí jeho nastavení na charakteru zvuku. Zda jsou změny v něm pomalé nebo rychlé. Všimni si například zvuku kopáku. Nastavováním parametru atak můžeš zvýraznit nebo naopak utlumit jeho transient.
U expanderu může malou hodnotou ataku docházet ke vzniku lupanců. U větších hodnot k úbytku transientů. Release je také časová hodnota. Jeho nastavení je už ale větší alchymie i vzhledem k rozsahu hodnot. Jakmile intenzita signálu v případě kompresoru klesne pod práh threshold, nebo v případě expanderu je vyšší než je práh threshold, přestává kompresor nebo expander snižovat úroveň signálu a vrací se zpět. Release je častokrát určován i tempem skladby, nebo se u některých kompresorů nechá nastavit automaticky. Nevhodnou kombinací parametrů attack, threshold a release pak může dojít i k takzvanému dýchání kompresoru. Sílu komprese či expanze určuje parametr ratio. Ukazuje nám poměr změny úrovně na vstupu a výstupu. Například, kompresní poměr 2:1 znamená, že vzroste-li úroveň vstupu nad prahem threshold o 6 decibelů, na výstupu se změna projeví o 3 decibely. Obdobně funguje i ratio na expanderu, pouze s tím, že ke snížení úrovně dochází pod prahem threshold. Při poměru nekonečno ku 1 u kompresoru nebo 1 ku nekonečnu u expanderu mluvíme o limiteru nebo gateu. Parametr ni u kompresoru pak určuje postupnou změnu kompresního poměru kolem hodnoty threshold. Můžeš tak dosáhnout přirozenějšího průběhu komprese. Jedním z důvodů, proč máme k dispozici tolik kompresorů, je skutečnost, že kromě různého průběhu komprese existuje i rozdílná citlivost kompresorů pro různé frekvence. Některé kompresory mohou i vyšší harmonické frekvence přidávat. K parametrům jako attack, release a ni některé kompresory vůbec neumožňují přístup. Protože kompresor snižuje úroveň upravovaného zvuku, zkomprimovaný zvuk je možné na výstupu zesílit ovladačem gain. Některé kompresory to dělají i zcela automaticky. Lahůdkou u některých kompresorů je ovladač wet dry, kdy můžeš provést paralelní kompresi. Zkomprimovaný signál se přimíchá k neskomprimovanému a dosáhne se tak velmi zajímavých výsledků. Pokud jsi začátečník, není špatné v případě kompresorů použít preset. Ten podle názvu předvolby nastaví attack, release, ratio a ni a ty pak doladíš threshold a gain. Jak se to vůbec dozvěděla? Jak se to vůbec dozvěděla? Jak se to vůbec dozvěděla? To je pravda? Ne. Jak se to vůbec dozvěděla? To je pravda? Ne. To teda je, já vás viděla, jak to děláte za kartotékou. Promiň, ty jsi měl na středě něco s 50letou bábou? Nevypadala na 50. Vypadala na 16. V ročence je její fotka. A jak k tomu vůbec došlo? To tě nalákala na zralý melouny? Jednou odpoledne jsem studoval v knihovně. A jak k tomu vůbec došlo? To tě nalákala na zralý melouny? Jednou odpoledne jsem studoval v knihovně. A jak k tomu vůbec došlo? To tě nalákala na zralý melouny? Jednou odpoledne jsem studoval v knihovně. Byli jsme tam jen my dva. Potřeba pomoct s kartotékou. A pak to šlo ráz na ráz. A jak k tomu vůbec došlo? To tě nalákala na zralý melouny? Jednou odpoledne jsem studoval v knihovně. Byli jsme tam jen my dva. Potřeba pomoct s kartotékou. A pak to šlo ráz na ráz. A jak k tomu vůbec došlo? To tě nalákala na zralý melouny? Jednou odpoledne jsem studoval v knihovně. Byli jsme tam jen my dva. Potřeba pomoct s kartotékou. A pak to šlo ráz na ráz. Pomocí dalších ovládacích prvků můžeš zcela změnit způsob tradiční práce s kompresorem.
Například můžeš kompresi signálu řídit signálem jiným. Tomuto způsobu práce se říká sidechain. A v tento moment úder kopáku řídí kompresi pedu. Do detailu toto použití zmíním v jiném videu. Podobně jako třeba deesser, multiband, anebo chyby a omyly, kterých se při práci s kompresorem můžeš dopustit. V předchozím videu ses dozvěděl o ekvalizéru a nabízí se tedy otázka. Zapojit nejprve ekvalizér a pak kompresor, nebo naopak? Odpověď v tomto videu nenajdeš. Nejlépe to totiž zjistíš, když to vyzkoušíš sám. Čau!